Buďte pozdraveni, mé jméno je Smaren a já vás vítám u dalšího videa, tentokrát opět videa ze hry Europa Universalis 4 v naší hře za Tanit, naší uměle vytvořenou zemi. Tak, v minulém videu jsme tak nějak, já nevím, jestli jsme dodělávali tu válku teď, jestli to bylo ono, nebo až video předtím. No každopádně jsme se hlavně zpamatovali z té války poslední, která se tak jako byla těžší, než jsem si myslel. Myslel jsem, že bude jednoduchá, ale ona byla teda těžká docela. No a každopádně stavíme další lodě, protože jsme přišli o všechny, obnovujeme postupně armádu a zlepšujeme vztahy s okolím, s Mexikem. Tohle vůbec nevím, co za země, ok, jo, jakože s Anglií nebo s Hadoty a ještě s Delfín, takže s císařem, aby jsme to měli jako jako posichrovali, kdyby náhodou někdo do nás chtěl jít, tak ať máme takovou jako zálohu dobrých spojenců. Tak, ještě zároveň ty nesnáším. Já tady ztrácím jedno, co prostě ztratím stabilitu a můžu dostat buď technologii kost dolů, anebo jakoby zvýšit missionary strength. No, na 10 let, jo. No, tak snížíme technologičnost, že jo, protože jako misionáři teď nebudu. Takže to. A rebelové nejsou, i přesto, že to tady říká, že jsou. Já nevím. Podíváme se na autonomii, jestli se. Je tady někde minus 10, není? No, kdybych zvednul tu stabilitu, tak jo. No nechám to teď na jedničce, já jako docela se dostávám zase pozadu, tak chci trošku nabrat nějaký body. Dobře, já nevím, no to jsme zelený, no ale dobře. Zrušíme autonomii, ať jsme na tom líp. Tak, ale furt nic moc teda. No. Počkej, Murcia, Valencia. Minus 1, a kde je minus 8, třeba hodíme tam váky. Castilla Vieja, Laon, Cantabria, Vizcaya. No, Castilla Vieja je asi nejlepší taková zóna pro nás. Když zase někde, kde. A tady to dáme na nulu, a je to 6 base tax, no, to bude nejlepší v Cantabrii asi. No, necháme tam vojáky a ten Andres půjde dolů a autonomie bude na nule. No, co asi jenom dobrý. 120 let, tak jako já myslím, že 120 let není úplně strašný, že jo. To myslím, že zvládne. Tak. Dobře. Jo. Já tady se vám dělají lodě, takže já už je tady všechno hodím sem, pak je pošleme zase na novou, to já si chci vědět. My už kontrolujeme Janov. Z kolika? 14%, no, dobrý. Mě by zajímalo letiš, protože... tady. Jsem se koukal a Min je furt náš rival. A oni... Oni mají, že tady mají samozřejmě největší kontrolu, pokud vím. Jo. A kdybych si dal dal Justify Trade Conflict, jo, oni musí minimálně 20, oni mají 24. A my máme 7 a potřebujeme 10. No. Tak já bych tam dal nějaký lodě a snad tam to dát dost a jim to neubere tolik, aby jsme si mohli dát Trade Conflict. Trade Conflict je vlastně moje válka s, já teď nevím, co přesně tam je za speciální věci, ale vím, že jakoby war goal je blokovat přístavy, což snad zvládneme, ale bych je spíš samozřejmě dobil za nějaký území, že jo, a to je jakoby war goal a myslím, že snad Trade Power Transfer je levnější, něco takového. Reparace, něco, prostě takové ty věci, co jsou s penězma a tak dále. Tak zkusíme teda ten Tunis. Schválně.
vidět, co to je. Jo. Mám trochu moc Barcelony. Tak, počkat, můžu dát trade conflict teda. Jo, dobrý, můžu. Jenom potřebuji diplomata, to znamená, vydáme ho z Mexika, počkáme další měsíc, aby se to dal na 200 a... No, hele, zrovna toto, tak to je super. Zrovna to týpek dodělal na 200, tak to můžeme hodit na Tunisu. No, trade conflict casus belli. Pak můžeme podívat, co přesně, co tam přesně jde, no. Zde nejsem úplně jistý, totiž. Vážně. Tak děkuju. Hado, ty jsi mě dala jako rivala. To není milý vůbec. Svině. Tak, to si můžu dát já. Yamanu. Obama Yamanu. Minus 57. Aspoň si Tulou, Baden, jste císařství. Čekat. Nejsou dobrý, já jsem si říkal, že mě jak moc... Tulou, Baden, Banten a Jižní Novgorod. No nevím, ne, nejsou to nějak velký země, očividně. Jeden Banten, je tady to, a Jižní tenhle tu u nich je takhle. No ale tak Yamanu dáme jako rivala, ty jsou dost slabý a budou jednoduchý. Yamanu, tak. 4-5 provincií, možná bude lepší je vazalizovat. Ale teď tam máme volnej ten no, star, takže asi ne. Můžu anektovat už. Tak dáme asi anexy. Už bych je chtěl jako zakomponovat do našich řad. Tak, jakou rychlostí to jde? 3. Vidíte, diplomatická reputace se tady vyplatí, plus 1 je fajn. A same religion plus 1 taky. Jo. Kdybychom měli ještě stejnou kulturu, což nemáme, tak bychom měli taky ještě plus 1. Což asi by možná půjde s těma hledy. Oni jsou sice katalánci, ale je to akceptovaná kultura pro nás. To znamená možná, že by to mohlo jít. Nebo jako, ne, ono je to možná same culture group, což znamená, že u nás to půjde spotovatelný, kdybych je vazalizoval. Já prostě kdykoliv, jestli vazalizuju někoho z těch, tak to půjde. Protože jsme stejný culture group, že jo, takže pohoda. Jo. Dobrý, tak. Trade conflict. Dává se, jo, dělá. 50, dobrý, docela rychle. A Jan chce pomoct ve válce proti Sasku a Ichmě. Jo, Sasku je spojený s Hapsánem a potom to my. No, pomůžu. Samozřejmě já nechci přijít do prestiž, že už bych byl v mínusu a ztratit ještě alianci s Janem. Jsem, nejsem připraven na to ztratit alianci s Janem. Takže, tak. Jo, jinak... Já vezmu tyhle dvě flotily. A já si jednotíme, máme 9 lodí, no to není nic moc, ale... Já bych je rád dostal bezpečně do přístavu. A nebo tady vyčistil ty menší flotilky. No, zvedneme maintenance, že jo, s tím se nic jiného dělat, ty vado. No, tak já se někam uklidím mezi tím, no. Já bych se do toho nerad moc zapojoval, no, ono jako samozřejmě... Přidával se ten Hapsan? Nepřidal. Ano, to mě. Hapsan mi nabízí alianci. Teď už je trochu pozdě hoši, ne? No, ne, náhodou. Já bych možná rád si dobil to potom o tom, ne? Víš co, třeba hodit vazalizaci. A pak mít docela mocný loďstvo, oni mají 10 lodí, jako to je dost slušný. Počkat, 31. 31. Tak uvidíme, kdo tam dorazí první. Nebo jako jestli... Nechytli. Kdyby je chytli, tak bych se tam přidal a zničil bysme, že jo? Ale to se bohužel nepovedl. A no to taky dalo pomoct, jo. Spíchejte, to je nějak dobrý. Když jsme přišli jako druhý, tak naše lodě nebudou ty vepředu a nebudou chytat to jako hity. Jo, ty dvě lodě nejsou moje, já mám furt 9 lodí, jo, to ztratili oni.
Tak, potopili jsme pod Tavatomskou flotilu, dá se tak skloňovat asi, jo. Kolik mají oni lidí ještě? Ještě mají dvě lodě a to je tady toto dobrý, tak já můžu zase... Ale spíme se tady v Barceloně. A vezmeme to takhle, vezmeme tyhle lodě, rozdělíme na půlku, tyhle dvě dáme do Tunisu. Tyhle tři dáme do Janova. A těhle pět bude a bude oblast na přístav. Doufám, že to zvládne, asi ne. Diplopower, anebo ztratí 10 prestiže. Cože? Nekompetentní diplomati. To se mi snad taky nestalo, ještě tenhle ten event. Dobrý, povedlo se nám justifying trade conflict proti minu. Uděláme se, co to přesně dělá. Blockade port, jak jsem říkal, a monetary reparations, to je něco jiného. Možná, že to bude víc peněz, nám budu možná dávat, proč ne? A concession, ne, monetary reparations, to je jenom jiný skloňování, to bude podle mě to samý. Mají Mevot, Dagbon jako spojenc, tak, Dagbon, Mevot, no, oh, bacha na ně. Když tak, no nic, ale já si tady dám opravdu ty lodě. Oni mi obléhají mé vazovy. Ram, fokus, ať jsou agresivní. Doufám, že se s nima soká vypořádá sama. Čili na sobě máte, když máte klima na tohle, já na to mám taky klima, doufám, že se to nevezme tady. Svině. No, něco si vezmu, ale budou pro mě problémy skutečné. Bych taky chtěl zase nějaký. Nějaký trade power na ně. Teda. Nějaký kasus byly na Karibu bych chtěl docela rád dostat. A dobrý by bylo, kdyby... Mohli by... Válka je poměrně vyhraná a jednoduše, že jo. Ale... Zvládá se to? Dobrý. Ujdu, dobrý instakill. Jo, nic, tak já zatím stříhnu video a hned jsem zpátky. Tak jo, jsme zpátky a můžeme se na to zase vrhnout. Tak, já nevím, já tuhle válku, tak asi pročekám. Nechce se mi moc zvedat maintenance nějak extra, protože že budu přicházet vojáky i tak a hlavně budu v mínusu docela velkým. Takže, když tak, jakoby, abyste siegeli, tak nepotřebujete jo, maintenance nějaký extra velký. A já možná asi ani ne, já doufám, že Jan si nic moc velkého nevezme. Pokud si vezmu větší sousto, než bude připustitelný, to znamená, pokud si vezmu více než jednu provincii, tak... hezký claim na Baden, super. Tak jim budu podporovat rebely. Protože ty budou mít rozhodně, vzhledem k tomu, že jsou tady suny rebelové, tak nebude těžký, nebude jako nějaké extra těžký, aby tady se bouřilo. Takže asi by bylo lepší, kdyby se podporoval nějaký jiný. Doufám, že tam budou jiný, než že tam budou patrioti a ne suny, protože... Aha, psa, no jo, to by byla dobrá aliance, kdybych si teď s nima dal. Protože jestli tam budou jakoby jiný rebelové než suny, doufám, protože... oni by, že se mohli přidat třeba nevím, k nějaký zemi tady. Kde by byly suny, jo. Což se mi úplně nechce. Jako jedno, že mám malou morálku, stejně dobré insta. Tak, 10 legitimit ztratím, ale dostane, Jan bude mít plus 20, ten vztah se mnou a na 5 let dostanu plus 10% income boost, což je fajn. A nebo 20 legitimity. Asi jim to dám, ty privilegie. Sice ztratím trochu a zase se možná zvedne někde rebel, prysk, malinko, decentně, ale nebude to nějaký zásadní, když je pohoda. A ten income boost se bude hodit, jo? Z nějakých minus 5, teď jsme na minus 2,8, což je dost slušný. Tak, já bych, kolik mám vůbec na supportu? 2, a kdybych se sem podíval, já se chci podívat, jestli náhodou teda... Ono to asi siegenout nebudeme moc, 96, to je docela smutný. Máme 3, tady to je 4, jo. Ale tady to sítím. Víc loot nějaký, mohu být nějaký dobrý, co? Víš, proč se to tak blbě... Vždycky dá, to nechápu.
Já mám pocit, že na stížnutí tý stačí, když je... Já to zkusím, jo. Podle mě totiž stačí, že je tam jako tohle. Že ty kanony se jako taky počítají, že jo? Já si myslím. No, ať ušetříme ještě víc manpoweru, protože tady máme, já nevím, 1% attrition, což znamená, že jo, 10 vojáků z každého regimentu, což znamená, že to, jako není to moc, ale za těch pár měsíců, co to budeme dělat, ten siege, tak to prostě se, jako bude to poznatelný. Tak, ještě mám jeden kanon, tak vezmeme jeden kanon, jeden regiment a použijeme transport. Doufám, že tam budeme dřív, než oni udělají ty vojáky. A sakra, bacha. Tohle nemusí dopadnout úplně dobře pro nás. Protože nemáme lídra. Tak se vraťte, hoši, jenom. Jako... Delfín zlepšený vztahy na kolik, prosím? 122, to není špatný. Royal Marriage nám přijmou. Takže to znamená, že třeba po anexi Hosokavy už budou to. Budou ochotní teda do toho jít, okej. Okay. Legitimita. Jo, ona jak nám klesla, tak nemáme tu reputaci, ten bonus. Což je škoda. Já ono to nebylo tím, že bych na tu ideu, já jsem si to spletl, ono to je legitimito, ještě to, legitimito taky dává nějakou ideu, no. Ale já mám pocit, že snad to, oni to totiž, já vím, že to změnili, že teď stačí, jakoby, dřív to bylo, že když jste měli prostě 99 legitimity, tak furt jste neměli tu jednu reputaci, teď už to je nějakých přes 80 nebo 90 třeba, jo, což je takový mnohem lepší, že jo, protože teď prostě jste nemohli mít absolutně, je tam tady konflikt, teď dáš to do, aha, tak něco. Se asi nevyvede, jako, protože do války nejdu. Já už mám doplněný stavy. 19. Jo, mám. OK, dobře. No, tak jako dobře, no. Tak jo. V tom případě... Já nevím. Jo, ale jo, hele, to schválně zkusíme teda. Že pošleme takhle tu velkou armádu, ona se tam postupně dovozí celá. Ale doufejme, že teda první vyrazí inteligentně první voje a to bude... Že to bude jakoby s generálem 2000 mužů. Sválně, kdo tam s ním jde. Dva no leader, ale to... Hele, víte co, tak se zastavte. Vypojďte sem a... Dáme sem tohodle, protože já chci, aby přel už a aby jsme mohli, jo, případně, jak by to, počít 3000, tak to už nedáme. No, zkusíme co. Pojďte. Vyhráli jsme si čo kruzilo, to je dobrý. Počkej, pojďte sem. My potřebujeme stáhnout tohle. Nic dá. A přežil co, bohužel. No nic. No nic, ale to radši nebudu pokoušet. Vy se zaparkujte a... No. Jako furt na nějaký skore budeme mít, takže si když se vezmeme něco. Nějaký peníze nebo něco. Když teda, my budeme jednat se Saskem, jo, takže, teda, no, jo, se Saskem, takže, uvidíme. O, hele. Zajímavý. O co je vůbec ta válka? O to, jo, o ten Jajan. No, jak pohledně. Jsme devátý už, já se s vámi podívám, kdo je se skóre na tom nejlíp. Asi bych říct, že Dolphin, teda, jako to... Irák. OK. A Dauphine hned druhý samozřejmě. Irák nevíme, kde je.
A to země teda někde víc na východ asi, takže nebude úplně silná, takže jako potom to skorem asi už nebudou tak dobrý, jak my, snad teda za nějaký čas. Ještě jako přidám pak zase další vojáky, já jsem doufal, že to aspoň vydrží nějakou chvíli a že potom budu schopný tam poslat další, ale nebo že by u toho umřel aspoň pan Octavia Antonides. My jsme dokonce v plusu, no super. Nevím, tak třeba tu Mariu. Když něco my obsadíme, tak třeba nám to je dá, jo, když budou upadlí. Takže to by nemuselo být vůbec špatný, že jo. Jak jsme na tom s těma jednotkama? 11, 6, 2, 1, 0, 1. Mám nějakou pěchotu přidělat, by se hodilo. Dobrý, snad je chytnám. Já snad chytneme i tyhle. Já pošlu tuhle malou šanku sem. Víš, zase si to tak blbě naházelo, že? Fajn. Dobrý, no, tak takhle to hodíme. Tohle sem a vy můžete zpátky do té Kastýlie. Ne, do té Kantábrie, že jo? Tam máme ten revolt risk. OK, bohužel jsme nic nezabrali, což je škoda. Ale tak nic, no. Stane se. Tak. Můžeme odendat i jeden regiment. No to nádherný, to jste hodný, Janovci. Hezký odměny jste mi dali. Když jako neměl jsem klient, že chápu, že mi to nechtěli dát, ale jsou to stejně nic znovu. Reputace je zpátky, očividně. OK. Zajímavý. No nic, že to jde teď trojkou, že to bude, kdy to bude? 15, za 5 let, OK. Korupce, inflace, rozumím, nechci ztratit stabilitu. Dobře, já nevím, ono, tři inflace, no, dvě inflace jsou 75 a jednu stabilitu zvedne to teď, no teď to po 200, tam by to bylo nějak kolik, 150, takže no 100, 100, něco takového. Tafiel, to tady byl čisto na tady měl a tady vyčítal, tady Anhalt a tady, jo, takže můžeme tady dodělat. OK, to jsme ještě mohli zkusit. Vidíme. Můžu třeba aspoň tady ten port zablokovat? Tři. Jo, dobrý, já ten mám. Tak fajn, aspoň to urychlíme v tým Murii. Maria, podle mě to Maria, když to je v normální jazyce. Tak, tady je hezký, že nám dali tu ichmu. Já se před písek úplně nechci dávat, no. Že je možný, že oni nějak teď něco dostanou, že si budou zase trochu myslet a budou si myslet, že jsou lepší než my, což nejsou samozřejmě. A ty vrho sokala armády, ty jo, dobrý. Je jinak nějaký force limit, že dostáváme od Hosoka, takže pak budu muset počítat s těma vojákama. Biafon, dobrý. Tak jo, všichni jdou do Kantábrie. Aha, tam už nic není. No, tak půjdeme všichni tam a pak se o tom teď ještě rozdělíme. Dostal jsem něco? Svině, nedostal. Zase si moc než já chci. Andalázijský patrioti, hele, já mám 14,30, no jasně, to jim budu měsíčně rád, jsem úplně schopný zaplatit, že? No tak to ano, tak to nebude support. Ani her, jste všichni tak drahý. Leonští patrioti. No nic, no tak, oni si to, když tak, doufám, že ty problémy budou mít a bez mých pomoci. Sasko, no ní, no, jako, tak to mi došlo, že asi už nebudou validní, že jo. Jo, může být můj rival, Hadoty nebo Jan. No, maybe. Jako Hadoty úplně nechci, jo, a Jan je slabší. Mexiko bude rozhodně s Janem, s tím se musí počítat, ale má jenom 4 000, takže nebudou těžký, ale s vojskama Hlasaka si myslím, že jsem schopný zabít i tyhle typy v pohodě navíc kouky. To oni mají 20 tisíc, 24 tisíc, což je víc, než já mám teď. Ale já budu mít víc, takže můžu teď hned můžu přidělat dalších 5 000 vojáků. Takže můžete prosím vás jít. Děkuju. Jak jsme na to máme? 3 000 kanónů, to bylo 12 000 pěchoty.
Jo, 12 000 pěchoty a 6 000 kavalerie. OK. Co tady hodíme? Asi to prestiž, ne? Mission Restaurant teď nepotřebujeme. A... No, když tak tady bude, kdybychom ho potřebovali nutně, tak jo, jedle prestiž, super. Dobrý, takže tak. Asi přidělám rovnou ty vojáky nebo lodě další, bychom mohli přidělat. Od někdy mám hotovou tu misi, jako no. Dáme dvě lodě a ještě nějaký vojáky. Já bych udělal si kanón, aspoň jeden, no, uděláme jeden kanón. Tak, jak je tady ten revolt risk? Teda, já tam, no, já budu se prostě přiříkávat, to je jedno. 4,75. Ty jo, to nám docela dobře dává. No tak já snížím autonomii asi ještě někde jinde, jestli to jde. Mě zajímal base tax totiž. Jo, to je takový jako... Který jsou pro nás důležitější na snížení autonomie. Salamanka. Jsi Salamanka, anebo nebo ještě Bordeaux. Bordeaux a Salamanka. No, tak dáme Salamanku. Snížíme. Fajn, unrest teď? 5, 6. Je to, že tam je ještě nacionalismus, to mi nikdo neřekl. War exhaustion taky trochu klesne. OK, sjednoťte se tady vás. Dobře. A já nevím, rozpůlit ne, to je furt nedostatek, takže, nebo jakoby... Teď je to 4,75. To znamená, že když... Když, já nevím, nechám... Dáme půlku z toho půlku a to tady zůstane. Tak, ta armáda tady může zůstat úplně na pohodu. Snad. Myslím, že by mohlo být i jako akorát, ne? Nebo jako když tady bude trochu víc heretiku, to bude no, 0,40, to je dobrý. Možná ještě, hele, dáme to ještě takhle. Takhle dáme ještě tu půlku. To je furt dost, jo? 0,11, dobrý. 0,08, fajn. Nový jde, můžeme dát Finest of Horses. Teď jsme na dva roky dopředu. A za 3 roky budeme mít to, co... No, tak já to asi nechám. Nechám tu video teď být, asi. Ty Cavalry Compatibility není špatná, ale teď jí zase nějak nepotřebujeme, takže dobrý. Tak. A ty revolty asi budou asi za dost dlouho, 64 let, no, dobrý. Tady se to ani nedává, jo. Jak ty vojáky vyrovnáme, oni možná... Jako revolt risk tady bude. 0,0, no 0,8. Ale kolik, 104, ne. 104 let, no dobrý, tak Ježíš, Salamanka nemá... ono má 6 base tax, ale nemá supply, jo. My máme 20 000 a oni mají přesně 21. No okej, okay, no tak... Dobře, jak jeden regiment forever alone jde do Kantabrie. Kantabrie, no. Dobrý, a když tak můžu dát ještě jinde jako, když dám v Kastíje, tak to nebude taky vadit. Mexiko proti Karibu s Bádenem jsou spojení. Okay. Dobře. Pomožte si. Jak mohl vzít něco Bádenu? To pojitou bych je mohl vzít. To by vůbec nevadilo. No nic, já myslím, že tohle video ukončím, že bylo znovu. Takže doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, dejte like, dejte odběr a budu se na vás těšit u dalších videí. Takže se mějte a čus.